Do tréninku se Spartou se vrátila první skupinka reprezentantů, kteří si po evropském šampionátu konečně užili alespoň pár dní volna. Pro Pepu Šurala návrat k týmu nebyl ničím neobvyklým. Koubek s Kadlecem si ale se Spartou zatrénovali vůbec poprvé. Všichni po konci sezóny strávili několik týdnů s českým nároďákem, na jejichž konci si užili mistrovství Evropy ve Francii. Bylo to jenom pozitiva, můžu říct, od přes fanoušky, přes celý, jak to bylo zorganizovaný v podstatě. To bylo obrovský zážitek a škoda jenom těch výsledků. A moc jsem si to užil, celkově ta atmosféra, třeba i před těma zápasama nebo tak, to bylo skvělý, prostě bylo znát, že to je obrovská akce a že to tam je všechno připravené, takže z tohoto pohledu prostě jsem strašně rád, že jsem u toho mohl být, když to dopadlo neúspěchem. Pepa Šural na mistrovství nastoupil do všech tří zápasů, i když pouze jako střídající hráč. První zápas jsem tam měl chviličku jenom se Španělama, takže bohužel nám jsme zrovna dostali branku, takže to nebylo nic příjemného. A pak ty dva zápasy tam už bylo víc minut, ale s Chorvatama to bylo povedenější, ale s Turkama to byl takový smutný zápas. Tomáš Koubek odjížděl do Francie jako třetí brankář a do hry se podle očekávání nedostal. I tak ale získal nové zkušenosti. Tak samozřejmě jsem strávil nějaký čas s Petrem Čechem, takže to už samo o sobě je super a něco se od něj naučit. Myslím, že každému golmanovi vždycky pomůže a celkově tak nějak jsem si zvykal asi na tu největší úroveň, která mě může potkat teďka v České republice. Ani jednu minutu na turnaji neodehrál Michal Kadlec, který nedostal prostor v jediném zápase českého týmu. Jeho absence byla překvapením nejen pro fanoušky. Tak měli jsme tam vlastně celý tým a je to reprezentace, kde vlastně je to výběr nejlepších českých hráčů, takže tam samozřejmě člověk si nejde s tím, že by měl prostě místo jistý nebo si to nevybírá. Ale samozřejmě, když člověk odehraje, dejme tomu většinu část kvalifikace a je u těch de facto vítězných zápasů a podílel se na tom postupu nějakým dílem, tak chce samozřejmě hrát i na tom turnaji a bohužel trenér se rozhodl tak, jak se rozhodl. Spíš potom opravdu mě mrzel nejvíc ten zápas s těmi Turky, kde, jak už jsem říkal předtím, působíte vlastně dlouhá léta. Znáte ty hráče možná lépe než trenér a pak vlastně tu šanci nedostanete, je to škoda. No. Tak bohužel musel jsem to nějak akceptovat. Přestože český tým na úspěch nedosáhl, všichni tři si z Francie odvezli parádní zážitky. Už proto, že reprezentovat svou zemi na takto velkém turnaji se nepovede každému. Tak já si myslím, že je to maximum, co můžeš jako na český úrovni dosáhnout. Takže to znamená, že sejdou více měst, celá Česká republika, více klubů, kde prostě se hraje najednou za Česko, takže samozřejmě ta sledovanost a všechno je úplně jiné. A můžeš se zapsat de facto do historie celé České republiky. Tak pro mě to bylo vždycky ohromná čest, prostě je málo lidí, kteří tohle zažili a kteří mohli být u toho nebo měli třeba ten dres na sobě, takže já si toho nesmírně vážím a ty zápasy prožívám vždycky hodně, dokonce už jsem si pak bral i rukavice, protože jsem si kousal nechty furt na lavice, takže ohromně jsem to prožíval, pak ty emoce, když jsme třeba vyrovnali s Chorvatskem na 2-2, tak na to nezapomenu.